Takže čau čau, dovolte mi vás přivítat do našeho dalšího videa. O video, které jste na livestreamech psali, že byste o něho celkem měli aj zájem. Takže je to tady. Uděláme tady dneska teda video o mojí první dopravní nehodě. Jinak aktuálně máme naložených 6 tun 700 kg a jedeme do Maďarska, jedeme k Budapešti, ještě za Budapešť, potom máme 3 vykládky. Teďka jsme na D2, kousek za Brnem, asi 30 km. Chvilku budeme na Slovensku, takže fičíme. Je dneska krásně slunečno, 10 stupňů, vůbec jako nejde poznat, že by měla být zima, že by mělo být 50 cm sněhu, minus 8, minus 10, tak já doufám, že ta zima ještě dojde, jo? Když se podíváte, všude sluníčko. Včera se nám prohnala přes republiku Sabina, myslím, že se jmenovala ta vichřice, tak se mnou trošku mávala, jsem byl v Ústí, jsem jel nahoru na Krupku, jakoby tam jak nakládám po každé, tak si se mnou trošku hrála, jsem jel prázdný, takže to byl celkem zážitek. Ale nakonec jsme teda dojeli v pohodě. Ale z dob první mojí nehody, to je vlastně doba, kdy jsem ještě jezdil na návěsu, vozil jsem pivo. No a tenkrát, to si pamatuju jak dnes, bylo tenkrát 24.1. A já jsem vlastně 23.1. jsem nakládal v... Myslím si, že já jsem tam měl okolo půlnoci nebo něco takového nakládku v pivovaru v Nošovicích. A tenkrát jsem jel, já to dám trochu dolů, tak, doufám, že to je dobrý, ta kamera. Tenkrát jsem jel vlastně poprvé do Plzně. Měl jsem tenkrát naložené sudy jsem měl naložené, takže jsem byl vlastně povrch. Myslím, že jsem nějakých 28 tun vezl, nebo 27. No a jel jsem tenkrát, ještě to byla MP2 jsem měl Mergel. A jel jsem, tak mu bereme, když nás předjíždí, dáme mu tam 82, ať nás předjede rychleji. Tenkrát jsem jel vlastně z Nošovic na Frýdek, ono to bylo zavřené, že, tak jsem přes Frýdek potom jelo Mošnov nahoru na dálnici na D1, a jak jsme potom byli na té D1, tak od tam jsme vlastně jeli potom normálně Olomouc, Praha, Olomouc, Brno a Praha, že? No a mně to vyšlo tak jakože výkonově, že jsem vlastně dojel po Velké Meziříčí. A tam je Šelka, tam byl ještě Mekáč, že? Já jsem si říkal, tyjo, super, půjdu do Mekáče. Že se stavím tam na něco načíst, nebo cosik. A tak jsem šel vlastně do toho Mekáče. A já jsem stál vlastně, jak jsou ty parkoviště, že jsou takové ty chlívky, tak oni byly prostě do pravého úhlu všechny. Jak parkujete auto? Normálně ne podélně, ale do vodorovného parkovacího místa. No a já jsem tam tenkrát s tím návěsem najel a vím, že jsem najížděl do posledního parkoviště, co bylo jakoby v řadě, u Patníku. A tenkrát jsem vlastně, vedle mě bylo jedno místo, já jsem zašel do toho Mekáče, došel jsem k McDonaldu a frajeři, že z technických důvodů zavřeno, ne, tak já říkám, super. Tak jsem se zase vracel a mezi tím, než já jsem došel k tomu Mekáči z toho parkoviště, vedle mě zaparkoval Srb. No a on zaparkoval celkem dost blízko ke mně, ale já jsem tenkrát jezdil teprv kolik? Měsíc a 20 dnů? Ne, dva měsíce jsem jezdil s kamionem. Dva měsíce to bylo, pomalu. A prostě neměl jsem taky ten odhad, ale myslel jsem si, že prostě stojím blízko vedle něho. A vlastně já jsem tenkrát teda začal vyjíždět, začal jsem se točit. A ještě, jak jste vyjížděli, tak před náma přímo stál kamion, prostě podél obrubníku. No a já jsem dojel co nejblíž k tomu kamionu přede mnou a potom jsem udělal největší blbost v životě, co můžete udělat na návěsu, když vyjíždíte z parkoviště. Já jsem
dojel co nejblíž k němu a tam jsem to strhl doprava, abych se vyrovnal s tím vlekem, že? Jsem se šel podívat, co vyšel jsem a šel jsem se podívat na to, co dělá ta prdel a já jsem byl ještě málo vyjety. Ona byla ještě jakože tak dobře, takže se nevyrysovala a já jsem teda nevěděl a tak jsem pomalu začal vyjíždět, no a z ničeho nic, taky já jsem, vím, že jsem tenkrát vyjížděl na malá jedna, protože já jsem tenkrát měl fakt jako strach, jak jsem začínal, takže jsem vždycky opatrně z těch parkovištích vyjížděl. No a z ničeho nic, prostě taky odpor, ne? A já úplně, že bych najel na obrubník, ne? Tak jsem se podíval do pravého zrcátka, no obrubník to nebyl, tak říkám, tak ty vole, tak co? Tak jsem vylezl a šel jsem se podívat, co se stalo, ne? A pak jsem se ty vole málem posral, říkám, ty vole, 2 měsíce na firmě a už, kurva. A Srb mezi tím vstál a on byl taky v pohodě, on říká něco ve stylu, a jo, on mi tenkrát, to si pamatuju jak dneska, on mi řekl, dobré ráno příteli, ne, good morning friends, vole, a já úplně, jo, jo, dobrý den, vole, no. A já úplně, ty vole, co teďka budu řešit, dělat, že, bo. Těm, kterým to nedošlo, tak jsem ho vlastně nabral prdelí toho návěsu, bo ta prdel vlastně vyběhla ven, ona se vytáčí a já jsem ho nabral. A já říkám, no ty vole, a teďka, že 2 měsíce s kamionem, já jsem pořádně nevěděl, žádná praxe s policajtama, nic, v životě jsem nevypisoval žádné lejstro o nehodě, protože jsem to v životě nepotřeboval. A já úplně, no co teďka, ne? A on jakože, volat policajty, že se jinak nechce bavit, že jenom volat policajty. A tak já jsem teda volal ty policajty. Pustíš mě ještě, kolego? Já vím, že jo, díky moc. A já jsem tenkrát volal ty policajty a prostě přišel jsem za ním a říkám, že jdu volat teda policajty, no a policajti tenkrát přijeli, nafotili to a na rovinu mi řekli, že je to poprvé, že takové ty urvané zrcátka, že to znají, ale že to bylo poprvé, co se jim stalo, že se někdo strefil přímo návěsem, rohem návěsu, se strefil mezi návěs a tahač. Já jsem se prostě strefil do té mezery, jak máte návěs a tahač, jak vlastně tam chodíte k té točně připojovat, tak já jsem se strefil přesně do té mezery, ale úplně přesně. A takže jsem mu trochu přibral vlastně ten odpor, co byl, tak to byl vlastně plastový spoiler, ne? A já říkám, no, ty vole, tak frajeři to nafotili a oni jakože mám couvnout zpátky, ne? Ať zbytečně neparkuju, samozřejmě všichni na straně akci, že? Protože jsem tam zablokoval parkoviště z výjezdu, než oni přijeli 10 minut. Já jsem nevěděl jak, takže jsem čekal, až to oni nafotí, oni to nafotili. A důležité je zmínit, že byly 3 hodiny ráno. A tak jsem to teda nafotil. Nafotil jsem si to na mobil. A ve 3 ráno jsem volal mojemu technikovi, hej lidi, já bych v životě nevěřil, že technika vzbudím ve 3 ráno, ne? Prostě taká drzost, teraz už bych si to nedovolil, teraz kdybych měl cokoliv za autem, jebnu to na roh a čekám do rána. A on tenkrát úplně rozespali, prosím, a já říkám, pěkný den, pan technik, víte, já jsem naboural auto. No ne naboural, já jsem jenom parkoval, vyjížděl z parkoviště. A on mi říká jako, no a stalo se něco někomu, já říkám, ne, a on, no tak proč mě budíte, zavolejte si Dasku, ne, a já říkám, ježiš, pardon, já jsem vás nechtěl zbudit, ne, teraz, když se o tom bavíme, tak se tomu smějeme, ale, jo, jako, on říká, že se nic neděje, ale že prostě úplně kvůli také blbosti, ne, jenom říká, stalo se něco, já říkám, ne, nestalo, a on úplně, no tak proč mi voláte, ne, a já říkám, ježiš, promiňte, promiň, sorry, ne. Já vám tady hodím teďka ty fotky, jak jsem se vlastně ťukl. Fakt bylo to jenom takové prostě, že jsem se strefil, ani kabinu jsem mu nepomáčkal, ani nic. No a oni jakože, ti policajti, že mám zpátky zaparkovat, ať tím návěsem jakoby zpátky vjedu do té díry, no. Jenomže já jsem nevěděl, nemohl jsem ani tam, ani zpátky, už pak nakonec. Protože jsem se tam byl tak špatně šprajcnutý, tak oni tomu Srbovi, že prostě má odpojit návěs a odjet s tím tahačem, ne?
No tak jsme tam potom, já jsem mu šel ještě pomoct, bo mu to nešlo, bo to měl zamrzlé, měl to zaseklé, nešlo mu to oddělat. Tak říkám, dobré, rozpojíme to spolu, tak jsme to spolu rozpojili a policajti furt jako, že mám zacouvat. Já říkám, že ne, že nezacouvám. A tak jsem prostě vzal a vyjel jsem jakoby, tam byl taky nájezd a bylo to pod ledem. A já jsem si tenkrát říkal, tyjo, vyjedu tu nahoru, tady nikomu nebudu zavazet, bo tam byla závora. A s tím loženým pivem, jak jsem měl, tak jsem tam zůstal, ne? Stát. Odešel jsem, nafotili jsme to, já jsem zaplatil 1200 korun pokutu. Srbovi udělali výtisk, jakože to posunoval kvůli dopravní nehodě a takové ty věci prostě, co se dělají. A pak jsem říkal prostě jako, jestli ještě něco. A policajti, že ne, no tak jsme si ještě nafotili se Srbem navzájem řidičáky, občanky a cokoliv, bo to chtěl. A pak jsem prostě za ním, pak jsem se s ním rozloučil, podali jsme si ruku, jakože všechno dobré, dobré, já ti uberu, šefe, když předjíždíš, vole, a neumíš předjet, tak nepředjížděj. Když na to nemáš výkon, jsem ti z 85 musel stáhnout na 81, ale tak aspoň si poděkoval, to se cení. Někteří ani nepoděkujete. A vlastně šel jsem potom k svému kamionu a že si jedu dolů, ne? A na tom ledu to bylo prostě ve svahu a ten svah byl spádovaný tak dolů. Já vám tu možná hodím screen z mapy, jestli se mi podaří ho sehnat. Tak prostě jsem couval, ne? A samozřejmě, že jsem se šprajcil, že já ti policajti ještě neodjeli. A já jsem tam zůstal zlomený, ne? A já jsem tenkrát ještě měl rest na kartě. Já jsem měl 18-hodinový výkon, bo jsem se špatně přepočítal, ne? A říkám, jenom mi nesmí policajti stáhnout kartu, bo jak mi stáhnou kartu, říkám, tak já se můžu jít zahrabat, ne? No, kartu mi naštěstí nestáhli a já jsem, vole, udělal hned, oni ještě ani neodjeli, ne? A já jsem udělal druhý rest a já říkám, ty vole, oni teďka jeli kolem a říká, co jste robil? Já říkám, no, sklouzlo to. A oni už nastraní na mě, bo jsem jim zase robotu přidal, tak říkali, jestli do půl hodiny odsud neodjedete, tak vám zavoláme odtahovku a nebudeme čekat, ani se s váma nebudeme bavit. A normálně vám to necháme odtáhnout odtahovkou a zaplatíte si výjezdy a všechno, ne? Tak já ještě jsem začal zmatkovat neúplně, že co mám dělat, co mám dělat, uzávěrka nic, vole, pomalá rychlost nic. Tak jsem zašel za tím Srbem a říkám, jakože, my friend, please help me. On je ze Srbska, že? Tak jsem čekal, vole, že umí jezdit na ledu a takové. On přišel a říká, very bad kolega, bo já jsem byl vlastně zlomený, tak byl navěz, tak byl tahač, já už jsem byl pomalu v jedničce zlomený. A já říkám, no ty vole, co teď, ne? Tak do toho vlezl on. Podařilo se mu ten tahač posunout 10 cm nahoru, zabrzdil samozřejmě, že to na tom ledu zase sjelo dolů. A já už úplně zoufalý, ne? Říkám, kurte, kurte, stáhneme to kurtou. Tak jsme, vole, připravili kurtu, pak přišel Srb, přijel s tím kamionem a říká, já nemám tažné oko, ne, jako, že to nemá za co. Tak jsem zase kurtu oddělal, vole, a on zase zajel zpátky. A potom mě napadlo, ty vole, Honzo, ty jsi úplně debil, ne? Vždyť máš, ty vole, zvedačku na návěsu, máš tam 27 tun. Tak zvedneme zvedačku na návěsu, ne, já jsem zvedl, přizvedl tu zvedačku manuálně, bo tam byl taky knoflík, otočil jsem knoflíkem, udalo se, ps, vole, zvedlo se to. To ty pneumatiky zadní na tom vleku, na tom návěsu se úplně zarazily do země. Do země, ten tahač, vole, se probořil na měchách o dalších 10 čísel. Jsem v životě netušil, co všechno dokáže přizvednout jedna zvedačka, ne? A takže jsem to zkusil, ne? A tak jsem vyjel, on naštěstí to chytlo, jak se to přitlačilo ještě víc, ta pneumatika, tak se to rozjelo, tak jsem vyjel úplně nahoru. No a pak jsem začal couvat a jak jsem začal couvat, tak jsem vlastně urval i právě přední schody, protože já už jsem byl tak v hajzlu, že jsem to vlastně přes takovou škárpu přetáhl to auto, jenom ať jsem v hajzlu. A teďka, standemem bych si to nedovolil, to ne, to už bych to jebal celý tandem, ale prostě také nervy s tím návěsem byly tenkrát a ten Srb, vím, že on, že jsem nakonec vlastně v pohodě byl s ním, že ani, víte, jak někdy by někdo zbudil, tak já bych úplně nadával akci, jako kdyby mi někdo buchl do auta. Předtím, teďka vím, že asi ono je to, ono se to stává, nikdy nevíte, prostě
jeden začne vyjíždět špatně, nebo ty zaparkuješ špatně, zaparkuješ moc blízko čáry. Hele, nejhorší je to v noci, přes den vám většinou lidi ukážou, když prostě se o to auto bojí i já, když někdo vyjíždí z pravé strany, bo ta pravá strana je nejhorší vlastně, bo to je vždycky přes ruku. Ne přes ruku, ale tady v tom zrcátku a tam nic nevidíte, bo všichni vyjíždíme vždycky tak, že doprava. Takže tam nic nejde vidět a spoleháme se jenom na to pravé a dáváme pozor, aby jsme neoškubali auto zprava a z toho leva moc nejde vidět, no, takže tak, no. Jinak už jsme na Slovensku pomalu, je 13.07, je dneska 11.02. Je to rok a pár dnů od doby, co jsem měl nehodu, mojí první. Ježíš, synku, to by to čumudí. Ty to máš v topu bez tak. A tak prostě tak, no, je to zážitek. Někdy natrefíte na hodné lidi, někdy natrefíte na zlé lidi. Ale od té doby bych se nikdy na nikoho nezlobil. Kdyby mi prostě někdo oškubal auto, jo, štvalo by mě to, ale vím, že mnohdy za to ten člověk ani nemůže, protože ono to prostě tak jak to rychle přijde, tak to rychle i odejde a tak stejně to může přijít každému. I tomu, co jezdí 20 let, i tomu, co jezdí jeden měsíc, prostě se to může stát. To byl takový můj první parkovištní ťukanec. No a pak byla vlastně druhá dopravní nehoda, ale tu si necháme na příště a pokud tady na tomhle tom videu bude 100 lajků, tak mám tady tu druhou nehodu, udělám a to už fakt byla jakože nehoda. To nebyl takový parkovištní ťukanec. Tenkrát jsem se málem posral, abych se přiznal. A vlastně tak, no. Jinak, ne, vina to byla moje. Měl jsem to tenkrát bez bodu, jenom za těch 1200 korun. A byl jsem rád, že jsem rád. A ty začátky jsou vždycky takové nejlepší, no. Jinak teďka vlastně zlatý tandem, fakt. Tam, kde s navěsem neprojedete, tak s tandemem se dostanete. Sice je to složitější s tím tandemem, potřebujete na všechno víc místa, ale co se týče toho lámání a všeho a toho couvání, je to jednodušší. No nic, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, že se vám líbilo těch pár fotek, kterých jsem z té doby měl. Tak vítejte na Slovensku, ještě jednou, pokud se vám video líbilo, zanechte tu like, pokud chcete sledovat více mých videí a příběhů, zanechte odběr. A mějte se pěkně a čau.